na internetu, tak ti chci za všechno poděkovat a doufám, že to se mnou zvládneš ještě další roky a strašně moc tě miluju. A něco pro tebe mám. Je to zajímavý, protože ne, děkuju. Smíšo, co ta prdel, co jste na mě vystrčil prdel? Pane Smíšo, proč na mě vystrkujete prdel? No, to má blbý, lidi ho dlouho neviděli. Zavolala jedna skvělá to sousedka, která dřív dělala ve zdravotnictví, takže a koukala se mi na to, říkal mi to teda Davča, že mu to říkala, když byl venku s pejskem, že ona říkala, že to musí být zavázaná ta rána, aby se mi tam nedostala infekce a hlavně můžu to mít jako práci, protože mám na to živnost, kterou jsem vám už několikrát ukazovala. Takže mě prosím vás, nechte na pokoji a přestaňte věřit všemu, co je na internetu, protože to není pravda. Mám vás ráda. TV. Repellent Shink Moisture CC Cream. Tady nějaký, taky nevím, co to je. Pak jako další krém jsem tady dostala od Avonu nějaký a taky nevím, jako na co to je. Tady. Tělové... Mění barvy. Pardon, za ten zvuk. Už to jde rychle. My jsme jakoby u Pepka, u Kika, u Albertu a jsou tam takový, pardon, veliký Vietnamci.